Ahoj, vítám vás u dalšího dílu videoblogu. Tohle bude takový díl plný prostřihů, protože tam budu dávat jenom krátký záběry z různých míst s nějakým kratším komentářem. Takže v tuhletu chvíli jsme na Canal Street, nebo respektive blízko zastávky metra Canal Street. Je to na hranici Chinatownu a Little Italy, kam vlastně teď jdeme pomaličku. Hodíme si na hotel akorát nějaký věci a potom budeme pokračovat ještě dál. Chceme se jít po setmění podívat na vlastně Manhattan, na Brooklyn Bridge a tak dále. Když se podíváte tady okolo sebe, nebo okolo mě, tak je to taková klasická newyorská starší zástavba. Jsou tady ty schodiště na těch barácích takhle zvenku, ty požární, ale taky už tyhle těch schodiště hodně mizí. Ty baráky, které mají rekonstrukci, tak to všechno už zvenku mají pryč, takže těchto baráků tady opravdu ubývá, mi přijde. Ale třeba tamhle to vypadá hodně zajímavě, hodně staře. A co je zajímavé, takže ta Chinatown, ta čínská čtvrť se tady strašně rozrůstá. A pomaličku to vyloženě vytlačuje Little Italy, která naopak se zmenšuje a víceméně v tuhle chvíli se zmenšila na jednu jedinou ulici, což mi přijde strašná škoda. Ale za to Chinatown to se rozrostlo jako blázna, je to teď tady úplně všude. Tak a teď jsme u památníku 9/11 Memorial. V místech, kde stávaly dvojčata, tak tady jsou tyhle dvě velké díry do země, kterými teče voda, není tam vidět, kam to právě padá. To je samozřejmě záměr. Je tady jedno takovéhle místo a druhé je potom tam záru za těmi stromy. A nad tím vším se potom nahoru tyčí One World Center. Nová věž, která tady vyrostla během pár let. Kolem těch památníků tak jsou takovéto kovové desky, ve kterých jsou vyřezaná jména všech 2977 obětí z toho dne. Ale ta věž je úžasná, ta je fakt nádherná tady a opravdu to stojí za podívanou tady. Vyrostlo tady i muzeum 9/11 Memorial, to se otevřelo minulý rok na jaře. Vstup v úterý po 5. hodině je tam zdarma, takže to určitě doporučuji podívat se na jejich stránky případně a můžete se tam dostat vlastně aniž byste museli platit, ale samozřejmě můžete tam přispět nějakou částkou na provoz té budovy. A právě ten památník jako takový, to muzeum, tak je pod úrovní země vlastně a i pod tady těmito kostkami. Pod každou z těch věží tak tam vidíte základy, desítky tun oceli a betonu, jak vlastně vypadaly základy dvou svého času nejvyšších budov na světě. Jak to nakonec všechno bylo, tak to nechám na každém z vás. Noční zastávka je na Brooklyn Bridge. Určitě jedno z nejlepších míst, kam můžete v noci vyrazit. Je tady vidět úplně všechno. Vidíte za mnou celý Manhattan. Ta nejvyšší budova tak je Freedom Tower nebo Liberty Tower, nebo říkejte tomu jak chcete. Zkrátka One World Center. Z druhé strany tak tam potom vidíte dálce Empire State Building, je tam Chrysler Tower, ono to není na tom telefonu samozřejmě moc vidět, ale je to opravdu parádní místo na to, abyste se tady podívali, jak krásně New York dokáže svítit v noci. Lidí je tady samozřejmě hromada, všichni s kamerama, všichni s foťákama, se stativama, snaží se vyfotit epesní fotky, které už všichni vyfotili 100krát, takže asi tak. V newyorském metru, cože? TRko, tím nejedeme. Jsme v newyorském metru a jeden dojem z toho celého metra je ten, že je tady kurevský vedro, úplně největší na světě, co si dovedete představit. Venku máme nějakých 33 stupňů možná. A když čekáte na metro, tak na těch nástupištích je to jak ve Vídni, tady je se 40. A úplně nejhorší je ten teplotní rozdíl, protože vy jste na tom nástupišti, čekáte na metro, třeba 5 minut, pak přijede a vevnitř je klimatizace a tam je 20 stupňů. Takže to je úplně k posrání. Já se divím, že tady ty lidi nejsou imhlére nemocní. Ale jinak je to metro celkem fajn, nesetkali jsme se s žádnou špínou, nějakýma nepříjemnostma a minimálně po Manhattanu se metrem absolutně nebojte cestovat, akorát ta teplota, ta je fakt nechutná.
Tak vagóny newyorského metra jsou si hodně podobný. My jedeme teď novější soupravu, která už je elektronická, vidíte tady zastávky a všechno. Ale jinak dost často tak není. Týká se to jen těch novějších souprav. Ale na první pohled je nerozeznáte. Vevnitř je to všechno stejný, akorát tyče, málo místa na sezení, plastové sedačky. Samozřejmě, aby se to neničilo a lehce upravovalo, nebo respektive čistilo. Samotné stanice jsou tady hodně podobné, jsou to nízké stropy, všechno je tady samozřejmě hluboce podzemí na tom Manhattanu. Takový trošičku blázinec. My jsme teď vystoupili na Canal Street, což je blízko Chinatownu. Terminály, vlastně, kterými se tady chodí do metra, tak buď tady máte takovýhle rotační, který my teď musíme jít, a nebo se tím chodí i dovnitř, s tím, že tady protáhnete metrokartu. To stojí $1, jedna jízda vyjde na nějaký $2,70, týdenní jízdný vyjde na $31 a měsíční, popravdě řečeno, nevím na kolik. Eskalátory jsou tady málo kde, ale jinak je tady hodně výtahů, takže pro postižený je tady toho připraveného celkem dost. Excuse me? A teď jsme na Canal Street, kousíček od Chinatownu, a tady začíná takový ty obchůdky podivný. Na ulici vám tady všichni nabízejí hodinky, kabelky a všechno možný. Schválně zkusit někoho odchytit, jestli tady někdo bude prodávat. No, možná potom.